Tak čau, čau. Pračka doprala, prádlo visí, takže můžeme se do toho konečně pustit. Jasně tak, Radstáre. Dneska si odjedeme TTR-kovej Summer Cup. Uvidíme, jak daleko v něm dojedu. Co jsem koukal, tak tam jsou docela rychlý RZ-ky, které můžou znamenat taky velmi rychlý konec. A potom vlastně ještě nemám odjetýho Šneka s tím Subaru, takže možná bych zkusil Šneka. A pak se když tak podíváme na nějaký historiky nebo něco takového, nebo je třeba vložíme do prostřed a pak dáme Šneka a uvidíme, jak to bude vypadat. Summer, tak já zase jdu. Radstáre, nerad jsem tě zklamal, ale prostě musím odjet všechno. Musím všechno stihnout a prostě buď si musíš na historiky počkat, nebo prostě můžeš sednout sám a jet. Tak, každopádně. Já si tady zkusím jenom ještě v rychlosti, abych to dostal trochu do nohy a do rukou. Proč ubírat diváky, jo. Tak ti děkuju. Můžeš nechat třeba jenom to, telefon, na telefonu běžet stream, víš co, tam byl ten divák. Štěpáne, ahoj, ahoj. 3, 2, 1, jeď. Odboč, váže, pravá 1, váže, levá 4, 200. Krátká, pravá 4, řízni, jeď plnej, 250. Pravá 6, 100. Krátká, pravá 4, vypust, krátká, pravá 3, vynáší. Vlásenkou, levá 3, váže, pravá 4. Ostrá brzda, váže, pravá 3, utáhne, levá 5. No, ale teď jsem to tam proletěl krátka, úplně na Magora. Se mi určitě ve ostrým průjezdu nepovede. Jo, tyhle ploty miluju, který si dají jenom procouvat a zpátky si člověk nedostane. Tak to je konec. Skončil jsem tady ve zvířecí rezervaci. Bohužel. Byl jsem domestikován a už se odsud nedostat. Odboč, váže, pravá 1, 120, odboč, vlastně tak, váže, máme potrénováno. Jedna, neřeš, rozšíří. Zabijem pár lidí. Prodej, hrboli, pravá 3, 120. Odboč, váže, pravá 1, 120. Odboč, váže, levá 1, neřeš, rozšíří. A ještě dojedu natankovat. A můžeme jet. Já jsem si projel pár RZ ještě ráno. Protože jsem vstal docela brzo. A vlastně jsem to chtěl zapnout už dopoledne, ale pak to zapnul Johnny, pak to zapnul Falco, tak jsem to nechtěl zapínat. Koukal a pak jsem si šel udělat oběd. A mezi tím jsem zapnul pračku, no. Což byla trochu chyba. Ale zase nechci mít smradlavý prádlo, nechci to tam nechat. Tam jako... Falko, čau. Hele, historika pojedu. Je to asi jedno, chci odjet ten summer, na ten chci být fresh. Na ten chci odjet a záleží na tom, za jak dlouho ho odjedu. To může trvat jako minutu, může to trvat třeba hodinu, že jo, záleží kam se dostanu. A pak buď dám historiky, nebo dám šneka, uvidím. Dám někdy historiky, nebo pak šneka. Záleží, co vás víc zajímá. Já si myslím, že vás víc zajímají ty historiky, možná favoritem. Tak uvidíme. Tak kde pak ho máme, ten náš Summer Cup? Bude trošku někde dole.
Tady je šnekrelí, to nechci teď. Historik. A... Marka. Johnny, čau, čau, čau. Amerika Prompt 4. No, uvidíme, uvidíme. Tady se pak na tom Mehimpe, tam se trošku bojím, tam jsou ty škarpy hrozný. Ale jinak je to jako krásná RZ, ale... A tady na těch asfaltech, tam se bojím, že se někde zabiju, protože tam jsou ty velký... dlouhý úseky, kde se jako jede fakt rychle někdy. Tak budeme doufat, že to dopadne dobře. Jdu samozřejmě se Subaru. Že si zvykli. Jo, Falkovi moc děkuju, já si myslím, že to tam asi skočilo z minule ještě, ne? Ten resub, nebo že jsi to dával z toho minulého streamu. Nebo jak to bylo. Každopádně moc děkuju, Falko je můj oficiální sponzor teďko v podstatě, já bych mu měl teďko vylepit reklamu na auto. Nebo udělám nějaký mistrovský dílo tady, akorát že já tady nevím, jak bych tu pověsil, no. Nesmím vrtat, ale něco vymyslíme určitě. Nic, nebudeme to zdržovat a jedeme na ten Gestell. Já jen jestli stihnu ten krám, nech historika nakonec. Tak můžeme nechat historika klidně nakonec, to je jedno. Díle uděláš, když dojedeš bez SR? Budu se o to snažit samozřejmě. Čtvrtá nebo pátá zatáčka. Hele, Barbariele, ty jsi tady dlouho nebyl. Já už dojíždím tak do 7. až 8. Jo, takže můj dnešní cíl je 9. Tři, dva, jedna, jeď. Odboč, váže, pravá jedna, váže, levá čtyři, 200. Krátká, pravá čtyři, řízni, jeď plnej, 250. Pravá šest, stop. Krátká, pravá čtyři, vypust, krátká, pravá tři, vynáší, vlásenkou, levá tři, váže, pravá čtyři. Ostrá brzda, váže, pravá 3, utáhne, levá 5. Krátká, levá 4, prodej, hrboli, pravá 3, 120. Odboč, váže, pravá 1, 120. Vole. Odboč, váže, levá jedna, neseš, no do prdele. Rozšíří. Vlásenkou, pravá čtyři, levá čtyři, 200. Tak to je super. Ostrá brzda, váže, pravá jedna, utáhne. Levá 3, pravá 5. Pravá 5. Odboč, váže, levá 1, řízni, venku pozor. Odboč, váže, pravá 1, 120. Jo, to se fakt může stát jenom mě. Odboč, váže, levá jedna, venku pozor, 250.
Bacha, váže, kope, váže, pravá 3, vynáší, to fakt nejde pravá tohle. 4, utáhne, levá 3. No, ale mi to nepomůže, já si ten pohled jako zvidím takhle možná. Ostrá brzda, váže, pravá 2, pravá 4, 150. Pojedu ještě hůř. Krátká, levá 4, řízdí, krátká, levá 4, ostrá brzda, odboč, váže, pravá 1, řízdí, pravá 6. Ano. Krátká, levá 4, 100, klikaté. Prodej, levá 2, váže, krátká, pravá 3, neřeš, odboč, váže, levá 1, venku pozor. Levá 6, váže, pravá 6, klikaté, pravá 3, vynáší, váže, krátká, levá 3, 140, ostrá brzda, váže, odboč, váže, levá 1, 180. Opatrně, váže, pravá 3, utáhne, klikaté, levá 3, krátká, pravá 3, 140. Kope, váže, levá 3, drž se vlevo, vynáší, 300. Levá 2, plus, rozšíří, vynáší, 200. Ostrá brzda, vidlička levá, váže, levá 3, uvnitř pozor, klikaté, 140, levá 5, pravá 5, 300. Ostrá brzda, váže, pravá 3, utáhne, venku pozor, 200. Krátká, levá 4, krátká, pravá 4, zpomal, ostrá brzda, odboč, váže, pravá 1, rozšíří, 200. Levá 4, dlouhá, jeď plnej, pravá 5, 120. Levá 6, 250. Ostrá brzda, váže, odboč, váže, pravá 1, 200. Pravá 6. Za cílem, dobrý. No tak to se moc nepovedlo na začátek. Nejlepší je, já jsem si to ráno prostě to projel. Tady ten gešitel jsem měl třeba dvakrát, pak jsem si tam projel tu musaru prostě, protože jsem si chtěl ujistit, že mám, jak jsem si měnil ty rozpisy, tak jsem se chtěl ujistit, jestli tam není prostě nějaká blbost, jako která by mě poslala prostě na druhou stranu nebo něco takového, jak bylo třeba na té Šuňavě, že jo, s tím dopisem, tam hlásil pravá 4 a ona to byla levá 3 nebo něco takového prostě. Tak jsem si to projel. Teď jsem si to ještě jakoby vlastně dal ten practice předtím. Tam jsem to prolítnul prostě krásně ten začátek, že jo. No a teď se mi stane tohle. A ještě kdybych to aspoň jakože normálně vymlátil, ale prostě já tam ťupnu do stromu a mně se uvolní prostě kapota. Takže já nevidím prostě, jo. To. Tak a teď poletí flatout, no. Nic jiného mi nezbývá. A nebo si přepnu na flatout, dám tam jinou hru. Jsem si koupil flatouty, jedničku i dvojku. Jsou zpátky na Steamu a budu. Vycházím z RBRka na flatouty. Tam je bourání žádaný, to mi vždycky šlo, takže tam to bude v pohodě. Ale zámek kapoty si opravím. Tak aspoň mi to tam nebude vylítávat. Co? La Serra di Almos. Tady jsou. Ne, to je jiná. Já myslím, že tady to je ta s těma takovýma zasekávacíma. Takovýma těma, no, co jsou podél té trati, víš co. I ty betony. Chodidla z betonu. Luky, čau. Johnny, jedu sam, ano. Jsem koukal, že ty jsi ho dojel hodně rychle.
A jak říct, mám aspoň to odlehčenou kapotu. Takže bych měl letět. Sice mi to jako táhne doprava, ale nevadí. Je detail. 2, 1, jeď, stop. Krátká, levá 5, přes horizont, ostrá brzda, levá 1, lehce řízdí. Krátká, pravá 6, 70. Pravá 2, klouže na brzdě, pravá 3, utáhne, lehce řízdí, možná klouže. Levá 4, pravá 4, 50, klikaté, ostrá brzda, váže, levá 2, utáhne, dlouhá, pravá 3, utáhne, řízdí, 120, pravá 6, dlouhá, 60, ostrá brzda, levá 1 plus. Konec utáhne, vynáší, krátká, levá 5, neboj se, 50, levá 5, 140, ostrá brzda, klikaté, pravá 2, utáhne, poloviční, váže, levá 3, váže, pravá 3. Ne, ne. Nechtěl trefit ty pořadatele tam tím zadkem. Pravá 3, utáhne, lehce řízdí, levá 4 plus. Krátká, pravá 4, 50, levá 6, mírný skok, drž se vlevo, jeď, klikaté, pravá 4, 50, levá 4, krátká, pravá 4, řízdí, krátká, levá 3 plus. Drž se uprostřed, horizont, 50, levá 3 plus. Zúží, zpomal, pravá 3, dlouhá, vynáší, lehce řízdí, bacha, váže, levá 2, 50. Levá 2, dlouhá, utahuje kurva dlouze. Levá 2. Váže, krátká, pravá 3, 60. Pravá 2, lehce řízdí, váže, krátká, levá 4, opatrně, levá 3 plus. Dlouhá, utáhne 2, 100. A je vyřešeno. No nic, no. Tak to byl velmi, velmi rychlej Summer Cup. Zase se to povedlo. Úplně stejně jako minule. Krásně jsem si natrénoval a pak všechno stojí za hovno. Nevadí, no. Tak si dáme ještě Power Stage. Na to Falko stihne z toho krámu, než pojedu ty historiky. Je tam mokro? No to ne, do prdele, já jsem se nepodíval na to. No nic, no tak se tady někde zabiju. Tři, dva, jedna, jeď. Odboč, váže, pravá jedna, váže, levá 4, 200. Krátká, pravá 4, řízdí, jeď plnej, 250. Pravá 6, stop. Krátká, pravá 4, vypusť. Krátká, pravá 3, vynáší. Vlásenkou, levá 3, váže, pravá 4. Ostrá brzda, váže, pravá 3, utáhne, levá 5. Krátká, levá 4. Prodej, hrboli, pravá 3, 120. Odboč, váže, pravá 1, 120. Hm.
odboč, váže, levá jedna, nezeš, rozšíří. Vlásenkou, pravá čtyři, levá čtyři, 200. Ostrá brzda, váže, pravá jedna, utáhne, levá tři. Pravá pět, odboč, váže, levá jedna, přízdí, venku pozor, odboč, váže, pravá jedna, 120. Odboč, váže, levá jedna, venku pozor, 250. Teď hodně bacha, váže, kope, váže, pravá tři, vynáší, pravá čtyři, utáhne, levá tři, ostrá brzda, váže, pravá dva, pravá čtyři, 150. Čtyři, řízdí, krátká, levá čtyři, ostrá brzda, odboč, váže, pravá jedna, řízdí, pravá šest, krátká, levá čtyři, 100. Klikaté, prodej, levá dva, váže, krátká, pravá tři, nezeš, odboč, váže, levá jedna, venku pozor. Levá šest, váže, pravá šest, klikaté, pravá tři, vynáší, váže, krátká, levá tři, 140, ostrá brzda, váže, odboč, váže, levá jedna, 180. Opatrně, váže, pravá tři, utáhne, klikaté, levá tři, krátká, pravá tři, 140. Kope, váže, levá tři, drž se vlevo, vynáší, 300. Levá dva, plus, rozšíří, vynáší, 200. Ostrá brzda, vidlička levá, váže, levá tři, uvnitř pozor, klikaté, 140. Levá pět, pravá pět, 300. Ostrá brzda, váže, pravá tři, utáhne, venku pozor, 200. Krátká, levá čtyři, krátká, pravá čtyři, zpomal, ostrá brzda, odboč, váže, pravá jedna, rozšíří, 200. Levá čtyři, dlouhá, jeď plnej, pravá pět, 120, levá šest, 250, ostrá brzda, váže, odboč, váže, pravá jedna, 200, pravá šest, za cílem, dobrý. No, dobrý ne, ale za cílem jo. No, tak to bylo úplně stejně rychlej Summer Cup jako minulý týden. Nejlepší na tom je, že to je na ten Summer Cup jsem ten fakt jakože si potrénoval, zkusil jsem si ty RZ-ty, udělal jsem si rozpisy. Stejně jako ten minulej. A prostě. Vybůram se prostě v první RZ-tě a hned to jde do háje prostě. Mě to tam rozhodilo s tou kapotou, jak se mi prostě otevřela a od té doby prostě bylo úplně k ničemu.
Jak to dáme teda historiky, jo? Tak dáme to, dáme favorita.